Bohatá na biodiverzitu a je v ní velmi veľa prvků, které podporují život v té zahradě. Včera je taky důležitý prvok a to je nepoužívat rašelinu a substraty z rašeliny. Kedy vzpadne velké množstvo vody a tu vodu je teda dobré zachytit a ta voda se zachytává do takové nádoby. Prioritně jde na používání stanici, na WC a na umývání bicyklů, ale... Celoročně byly tu kvety pre opelovače, potom nějaké ještě další budky. Ktorý tu vzniká kosením a nejaké listie a jablka opadané, tak by bolo dobré ešte vytvoriť vlastný kompost a ním vlastne dotovať tie trvalkové záhony a kriky ovocí.